nový domov. Valenta a Hekl jsou před krachem. Nakonec bude rád, když si zachrání holý zadek. Jsme na mizině. Škvor navrch naší rodině je snětek z rozumu. Jak dlouho čekáte, že se budu před ním jako novou manželka přetvařovat? Pořád, drahoušku. Diplomacie je základem každého šťastného manželství. Ano. Ano. Člověk by nevěřil, že jsou jedný krve a že dostali stejnou výchovu. Jaroslav ten už v 5 letech chtěl řídit celý statek. A Vladimír? Co Vladimír? Mám radost, že se zvrátil, brácho, fakt. Nepůjdeme si už lehnout? Oba milujeme stejnou ženskou. Dobře víme, co pro tebe znamenala a co si pro ně znamenal ty. Mám strach, že spáchal smrtelný hřích. Našla jsem zakrvácenou košili. Všichni mě slyšeli, jak Leblovi vyhrožuju smrtí. Buď mi Kláru dáte, anebo vás zabiju. Tak snad už mi stačilo, ne? Kdo to je? To jsou moji rodiče. Co pak to tam študujete, pane revírní? Ale takovýho kostlivce z minulosti. Potřebuji mluvit se svými mrtvými rodiči. Třeba ve snu, je mi to úplně jedno. Musím vědět, kdo je zabil. Co byste na mém místě udělal vy? Zachránil svého syna. Vrah je vrah a má buď sedět nebo viset. Toho nenávidíš, protože jsi vybral mě? Vodníci nejsou ty hloupá! Našli kočár tvých rodičů, Libnice. Malovala to Eliška. Šikovná. Eliška přece v té době ještě nebyla na světě. Nemůže vědět, jak ten kočár vypadal. Těla? Dvě. Museli tam být pěkně dlouho. Jsou to skoro jenom kostry. Proč jsi zase něco dělal beze mě? Proč ses neporadil? Dozvěděl jsem se, že mi Vladimír chodí za Klárou. Promiň, že jsem ti nevěřil s těmi duchy. Řekli ti třeba, kdo jim tak ublížil? Já se tam o ty vaše zlatíčka postarám sám. Ukaž, kde jsem dal ten kabátek. Babičko?